Petru Zdarec, konečně jsme přijeli na Kusiano. Jako obvykle jsme měli trable s autem a tentokrát jsme byli připravení, že jsme pojištění. Že to dobře dopadlo a když jsme přijeli o den díl, zpráv se nám to prodlouží. Lukáš mi právě natáčí, to všechno chystáme. Tak my pojedeme na vodu se podívat, jak to tady před náma vypadá. Počasí je oproti České republice úplně nádherný. Před chvilkou jsem volal z Lucku a který říkal, jak je u nás v Hemisně, tady je nádherně. Uvidíme, jestli to bude dobrý na ty ryby nebo ne. S Lukášem máme společnou strategii tentokrát. Každý máme 10 kg Total Natural, ten teď budeme testovat, takže ho máme na společné místo. Tam s ním nakrmíme, dáme tam každý dva pruty. Máme s sebou takzvanou civilní verzi, která je hotovka. Tomu máme dipy klasický. Pak tady mám vraženku, do které mám mletý patentky a další potvory. Mám k tomu i dip mraženej. Tím jsem to zalil, tak to nechám nasáknout. Na třetí prut mám klasicky lososa. Lukáš má taky lososa, ještě zkouší jeho oblíbenou brusinku. Uvidíme, na co půjdu. Budeme to projet, nebudeme se zdržovat, jdeme na to. Tak krásně se spalo. Nejdřív otravovali nějaký plotice, jak jsem to přehodil a tady kousíček od břehu na odhoz přišel první. Kapr, jak je to dobrý, nějaký se tady motaj, 9-kilovej a 24 lososa, super, něco tady máme, tak snad přijde i pěkný, jupí, vypustíme ho na hodinu a jdu spát. Máme 10 hodin ráno, takže jsme se trochu vyspali, mě prudili perlíni, ale Lukáš se zdá ta nějakýho kapra, měl krásnou jízdu. Uvidíme, co z toho bude. Pálo to fakt pěkně. Má to jízda jako blázen. Je to tady, první ráno, první Lukáše kapr. A hned miláček. Hned nádherný šupináč. 18,1 kg. Vzal si 24 lososa s popíkem lososa. Montáž tam byla asi 5 hodin. Prokrmili jsme asi kilem bojlísu. Je to z hranky kolem 7 metrů. Pak jsem měl strach, že vyjmeme celou cívku, ten jel neskutečně. Naštěstí se podařilo, je tady. Super, krásná ryba. Zdravá, krásná ryba, super. Pustíme. Ale už tam taky asi něco máme. Tak plav. Pěknej panečku. Mu říkám probuzení, první den, super. Tady je moje místečko, odkud chytám. Zorka to hlídá. I jsem měl na místě takovýhle ponton. Jsem si ho přivázal ke břehu, protože se hrozně hejbal a odsud chytám. Krásný místečko. Všude tady jsou v mělký vodě candáti, tady mají hnízda.
Asi si hlídají kry. Je jich tady fakt stovky. A tady u molíčka jsou, teď jsou krásně vidět. V noci, když jsem měl vyvážet a vracel jsem se zpátky, jak jim vždycky úplně svítily oči. Takhle si to hlídají ve dne, v noci. Máme třetí ráno, zase úplně bez mráčku. První noc nás navnadila. Teďkom už dva dny vůbec nic nezabralo, jenom jsem tam nějaká plotice. Kapři se třou v přítoku. Ten je někde tamhle. Tak snad by se tam zítra mělo uvolnit místo a mohli bychom se tam přestěhovat, to by bylo super. To tady se nehodí ani malej kapřík nic. To tady musíme do zítra přečkat a pak to snad bude se přestěhovat. Mám se tady třou karasové a je sranda pozorovat, jak si ty candáti hlídají ty hnízda, jak je vyhání. Nepustí je tam. Čtvrtý ráno u vody, záběry nepřicházely. Tak se budeme přestěhovat někam tamhle. Opouštíme naše místečko první. Je to tady, pár hodin na novém místě. Lukášovi se hned pove takovýhle nádherný kapr. 20,1 kg. To musí 24. Total Natural s 20 potápivou. Total Naturálem. Italové tady na nás volají. Paráda, ty. Tak jde na další. Pěkný kolos. To je jakože jo. Super. Odpoledne chvíli po kaproji máme zajímavou změnu počasí. Trošku svítí sluníčko, trošku hřmí, trošku prší, trošku fouká. Uvidíme, jestli to tady pro nás na Mělčině bude dobrý nebo ne. Tak dopádně voda se okysličí, tak uvidíme. Snad to bude dobrý. Konečně jsem se dočkal já dneska. Žádnej gigant, ale... Jubí! Ach, máme tu večer. Přišel další menší fešáček. Tokrát na lososa s plovkou ananas, mojí oblíbenou kombinaci. Pěkný, no snad se ještě v noci povede pěknější nějaký. Jdeme na to. Dočkal jsem se taky pěkný ryby konečně. 13,9 kg. Krásný kapr. Zabral na Total Natura v mražený verzi. Zalitým tím džusem z patentek. Krásný kapřík. Ráda ho pustit. Tady další noční úlovek, takrát 12,4 kg. Na lososa zase 24 až 14 plovku ananasu. Krasaveček. Uvidíme, jestli se ještě do rána povede jeden. Snad jo, bude to pěkně. Před chvilkou jsem tál slunce. Přerval obratník.
to jsem přišel, ale kapr je kapr. A jdeme na dalšího. Tak máme tu ráno. Teď nastává to nejhorší, balení věcí.